Jaký marlo velký. To tady čoudí. No. No, je úplně pěkný u pasů. Krásný vstupek. Krásný. Počkej. Ty jsi na 10 minut, co to lezl jenom? Jo. To mi to připadá hrozně to. Tak on byl už asi 4 metry nad zemí, když tady byl. Jo, aha. To ano. No, že šel za mnou, aha, proto. No. Víš, ani jsem tady to nevnímala. Tak. Já jsem vlastně byla ta brzda. Expresku si vytvoří. Tak, potom to pěkně na tu nohu. Vycvakni si, nebo tě to nepřijistí. Ještě ho drž. Pár metrů a jsme tu. To smrdí tady, ale. Všichni 3. No, a teď chci objednám helikoptéru, aby mě snesla dolů. Vy jo, pane Poslíčku, vy nám nesete to kuře grilovaný s těma hranolkama, že jo? Nechceš mi cigarety? Jo. Ty jsi zlato. A DVDčko s filmem? A ty spacáky jsou kde? Pozor, kouřou to tam, ty kameny padají dolů. No, dobrý nápad mít ty helmy. No ne, no, jak bych si takhle neplaval. Budu přitisknout krstěně a proč bych vás neviděl. Tak, asi stejně budeš rušit, ne? No bože, ne, jako nerušce, ještě tam nemáš vrcholovou knížku, chceme podepsat. No čekáš, že to dáš takovýhle. A normálně přijel autobus. 30 lidí vystoupilo a to šlo takhle. Tímhle tam. Určitě jsou nahoře. Jo, to bych chtěla být já tam nahoře. Dušičková je tamhle ta. Jo. Tý zatáčce. Počkej. Tam vede silnice, no. Jo, tak to nebylo. A tam se točí silnice a hnedka u ní je Dušičková stěna. No, tak to je pěkný. No, ukaž, ne? Vem tu dušičkou skinu, ty jsi přivázaný, já ne. Točím, jo? Točím. Ty vole, se mi klepou ruce. Do prdele. Tam je Dušičková. Tady je Ludva. Doufám, že je přivázaný, protože jinak je to docela krpál. Tak. Krása. Já si tam nestoupnu, jo? Já bylo, že jsem sem lezla po 4. Máš? Jo, mám. Vem ty ten spodek, jo? Jeskyně. Takhle jsme stoupali nahoru. Tak teď hurá do jeskyně. Na buštek. Říkám se. Stop. Musíme pak ořezat.